Krásný den, dnes vás vítám v Babicích v okresu Uherské Hradiště. Mé jméno je Jana Dolečalová a mám tu pro vás připravený byt ke koupi. Třeba jako zajímavou investiční příležitost. Pojďme se spolu na něj podívat. Tento prostor nabízí dostatek místa pro obývací i spací část. Kuchyňský kout je prakticky řešený a umožňuje pohodlné vaření i solování. Díky velkým oknům je pokoj světlý a vzdušný. Díky kolmé střeše půdní vestavby nabízí byt opravdu na standardní úložné prostory, které oceníte například pro sezónní věci, sportovní bavení a jiné. Koupelna je vybavena sprchovým koutem, umyvadlem a toaletou. Je zde také vyhrazený prostor pro pračku, což zvyšuje komfort bydlení. V bytu náleží možnost parkování přímo u domu. Zaujala vás tahle nemovitost? Tak mě neváhejte kontaktovat a já vás ráda přivítám na osobní prohlídce. Mějte se krásně.